a říkali, čím toto dítě bude? A ruka Hospodinova byla s ním. Jeho otec Zachariáš byl naplněn Duchem svatým a takto prorocky promluvil. Pochválen buď Hospodin, Bůh Izraele, protože navštívil a vykoupil svůj lid a zbudil nám mocného spasitele z rodu Davida, svého služebníka. Jak mu mluvil ústy svatých proroků od pradávna. Zachránil nás od našich nepřátel a z rukou všech, kteří nás nenávidí. Slitoval se nad našimi otci a vzpomenul se na svou svatou smlouvu, na přísahu, kterou učinil našemu otci Abrahamovi, že nám dá, abychom vysvobozeni z rukou nepřátel a prosti strachu jej zbožně a spravedlivě ctili po všechny dny svého života. A ty, synu, budeš nazýván prorokem Nejvyššího, neboť půjdeš před Pánem, abys mu připravil cestu a dal jeho lidu poznat spásu odpuštění hříchů, proslitování a milosrdenství našeho Boha, jimž nás navštíví vycházející z výsosti, aby se zjevil těm, kdo jsou ve tmě a stínu smrti a uvedl naše kroky na cestu pokoje. Chlapec rostl a sílil na duchu a žil na poušti až do dne, kdy vstoupil před Izrael. Podařil se nám zase opravit stroj času. Co byste řekli tomu, kdybychom se teď podívali a trochu dopředu o pár let, jak to vypadalo za dob Ježíšova mládí? Jeho záliby nemusí nic znamenat a Hospodin určitě své slovo splní.
Žena bude jistě skvělý kazatel. Já vím, ještě dneska se musím pořádně kousnout do jazyka, když se mi jde redou s nějaké slovo pochybování. Že ty víš, tenkrát, tak jsem byl krátně a pochyboval jsem o slovo Štanděla. A tenkrát jsem nemohl skoro rok mluvit. To muselo být hrozné, to bych asi nevydržela. Tak je papěná za kariéra, když se můj jazyk rozvázal, nevěděl by má zastavit. Dostal jenom model a chválil hospodina. No a potom se k nám všichni sousedi chodili dívat a říkali, šípek jen tento kluk bude. A já přitom na něm nic s tím jeho nevidím. Má sice výzornou hlavu a kritizuje poměry k Izraele a Herodově rodině. A to už tak dětství patří. Já když jsem byl v jeho letech, tak jsem byl možná podobný. No a co máš Ježíš? Však si vzpomínám, co jsi vyprávěl o jeho narození. A taky co říkal starý Simeon. Mně už tě taky něco bude. Ale ano, na všechno si pamatuju. Uložila jsem to hluboko ve svém srdci. I když musím přiznat, že jsem si říkala, že po tom všem, co se okolo ní dělo, bude mít téměř svatozář kolem hlavy. Ale on je takový obyčejný. Vzpomínám si, jak Simeon říkal, že by měl přivést záchranu Izraeli. Tak jsem myslela, že povede alespoň nějaké povstání proti Římanům, abychom byli zase svobodní, ale on o tom nechce ani slyšet. Jeho sourozenci si ho proto dobírají, ale lidé tady v Nazaretu ho mají rádi. Pomáhá, kde může. A šalo, to jsou k nám hosti, vítejte u nás. A Josef, tak nemáš Ježíše, právě jsme o něm mluvili. A ještě něco dělávám v díloně. A potom se jde dohodnout. To to dělá docela často. Tráví tam celé hodiny. Jen si trochu bojím, aby to nebyl jako nějaký takový ten fanatik, víte co. Ale asi je to lepší, než kdyby trávil čas ostatní chlapci tady zdálené. Oni chodí do hospody a lítají s holkama. To víte, ta dnešní mládež nemyslí na nic jiného, než na zábavu. To je pravda. Vůbec se nedivím, že se na nás barbarejce dole v Judsku dívají skrz prsty. Ale ono je to všude stejné. Mladí už nejsou tací, jako jsme bývali my. Do kostela už pomalu ani nechodí. No a staří? Staří radši pracují. Všichni na Boha zapomínají. Už aby přišel Mesiáš a zburcoval lidi a volal je pokání. Mesiáš, na něj Izrael čeká už pěknou řádku. A pořád nic. Ale musím přiznat, že se taky těším, až přijde ten král Izrael. Opravdový král, ne jako ten Tiberius, poskok Herodes. To si jistě po celém Izraeli rozprchne a on osvobodí Izrael. No, jenom abychom se toho dožili. Což pak naši synové, ty se toho určitě dožijí. A ty s Marií taky nejste ještě staří, ale my jsme už staří. A před Mesiášem má ještě přijít prorok v jméně Eliášově a má pánu připravit cestu. No, něco mi říká, že od toho probuzení nejsme daleko. Víte, říkám si, když tu Tóru, že se může zdát, že všechny ty věci se budou dít pomalu a dlouho. Ale co když půjde všechno rychle? Měli bychom být stále připraveni, abychom to probuzení až přijde nezameškali. Neboj se, zákonníci a farizeové mají jistě dobře prostudovaná písma a vědí, kdy Mesiáš přijde, i vy na něj jen tak nezapomněli. A myslím, že máš, Marie, pravdu, že bychom se měli například Mesiáš připravit. Navrátí se celým srdcem k Hospodinu. Já bych to teda nechtěla propást. Když nám ale Hospodin dá vidět, co máme dělat, abychom měli potom život větší. Snad třeba k tomu našemu Ježíši promluví, když se tak tolik modlí.